Krásný den, milé dámy, já vás vítám u dalšího rozhovoru a tentokrát s krásnou, usměvavou a dle mého velice upřímnou a otevřenou ženou Alicí Kirš. Když jsem se dozvěděla, že projekt Ženy ženám končí, vlastně mě to ani nepřekvapilo, protože v současné době se dějí tak velké změny okolo mě a všem mým přátelům, že právě proto jsem si říkala, ano, to je další kousek v této skládačce velikých změn. A protože jsem si tím sama prošla, když jsem se rozhodovala o prodej strolleringu a když jsem se potom definitivně rozhodla strollering prodat, tak mě zajímaly 4 hlavní otázky, které jsem Alici položila a ona mi na ně takhle krásně odpověděla. Tak si to užijte a velkých změn se nebojte. Ahoj Edi, já tě moc zdravím a chci ti teďka nahrát ty odpovědi na ty tvé otázky. No, podle mě se to stalo v momentu, kdy mi začaly tikat biologické hodiny, kdy jsem se otevřela přání stát se maminkou a kdy jsem začala toužit po dítěti, což bylo před 3 lety. A já si pamatuju, že když jsem byla právě před 3 lety na podzim na Havaji, tak jsem tam udělala, nebo spíš nějak tam ke mně přirozeně přišlo několik zásadních uvědomění a jakých rozhodnutí. To první bylo, že jsem pustila právě ten strach být máma. Já jsem se bála mít dítě, protože jsem to cítila jako ohrožení našeho vztahu s mým mužem. Bála jsem se, že s tím dítětem přijdeme o blízkost a o intimitu, kterou mezi sebou máme a díky které jsme spolu už 11 let tak šťastní a spokojení. Takže to byla taková první věc. A druhá byla, že jsem se rozhodla opustit manželovu firmu, ve které jsem i přesto, že jsem už měla ženy ženám, tak jsem tam poměrně hodně figurovala. A v té době, v poslední době mě to bralo už hodně energie a já jsem cítila, že potřebuju udělat ten prostor a to místo tomu miminku a té své mateřské roli, té své nové roli, takže jsem se rozhodla opustit tu manželovu firmu. A taky jsem se toho hodně bála, ale když jsem to udělala, tak jsem zjistila, že se vlastně vůbec nic nestalo a všecko jelo dál a mě se tím obrovsky ulevilo. A s tím udělat prostor miminku, tak s tím souvislo i poslední rozhodnutí, třetí rozhodnutí, které mi na té Havaji tak jako přišlo. A to bylo rozhodnutí, že si najdu někoho, kdo ženy ženám tak nějak jako uchopí a povede samostatně a mě to umožní se víc uvolnit vlastně do toho tématu mateřství. Takže jsem už vlastně před 3 lety začala cítit, i když to bylo takový na počátku, tak jako slabě, že nějak zřejmě nemohu být mámou takhle velkého projektu a později i firmy, protože jsem potom založila i SROčko a zároveň mít dostatek toho prostoru na to mateřství a na to všechno, co s ním možná přijde. Takže před těmi 3 lety jsem to tak jako začala pomaličku jako cítit, že se něco mění a že potřebuji udělat ten prostor, no. K finálnímu rozhodnutí vedl skoro roční proces, celý loňský rok. Byl to poměrně náročný, takový fakt jako náročný proces, když se vlastně ohlídnu za tím loňským rokem, tak ho mám v takovém jako, nevím proč, nějak jako sychravém podzimním počasí. A já jsem se před rokem rozhodla, že zvětším tým a že se sama odsunu do, řekněme, majitelské role, protože to mateřství, to miminko nepřicházelo a já jsem uvnitř cítila, že to naše miminko, že ta duše prostě potřebuje mámu, co je v pohodě a co má radost ze života, co nějak žije v takové lehkosti, která mi byla vždycky přirozená. A mě už před tím rokem vlastně ženy ženám nějak přestávaly těšit. A tahle ta neradost se tak nějak plíživě přikrádala a nenápadně se tak jako přibližovala.
a začala mě obklopovat a společně s ní potom i přicestovala tíha zodpovědnosti za tým, za provoz firmy, za finance a tuhle tu tíhu a zároveň s tím i takovou jako jistou kontrolu jsem nedokázala pustit. A i když jsem se o to moc snažila, neměla jsem tam takový světlý chvilky, ale jako stejně mi to nešlo. A natolik jsem byla s tím projektem jako spjatá osobně, fakt to bylo jako moje dítě. Nebo je to pořád ještě svým způsobem moje dítě. A já jsem to nedokázala vlastně pustit. I když jsem z toho byla vyčerpaná, i když jsem byla jako stažená, i když jsem byla taková tvrdlá, tak mi to prostě nešlo. No a díky tomu jsem během toho roku několikrát padla na dno a na těch dnech, a který byly většinou v období menstruace, v období moudré stařiny, jak se říká, která mě opravdu vařila v tom svém kotlíku, tak jsem častokrát slyšela takový vnitřní hlas, který volal, já nechci mít firmu. No a fakt jsem takových pádů potřebovala zažít několik, než jsem se finálně rozhodla. A taky než mi jako skutečně tak nějak jako poctivě došlo a dosedlo, že záměr ženy, že nám byl naplněný. A že už mě to prostě netěší a že to potřebuju opustit. Takže to vedlo k finálnímu rozhodnutí. Takhle jsem došla k finálnímu rozhodnutí. A to finální rozhodnutí, to se vlastně stalo letos v květnu. Celý ten příběh jsem právě sepsala, nebo celý velkou část toho příběhu jsem sepsala. A to si můžete přečíst na www.ženyženám.cz. Takže tam se dá přečíst tady tenhle ten román o tom konci, o tom, jak ta moje cesta, jaká vlastně byla. A já jsem za ten rok velmi vděčná, a i přesto, že byl fakt náročný, tak si uvědomuji, jak to všechno bylo moc důležité, protože to finální rozhodnutí jsem potom udělala už fakt s velkým klidem, takovým vnitřním mírem v duši. Takže nebyl to žádný jako panický únik. To rozhodnutí prostě fakt dozrálo a tak si tak jako ve mně dosedlo a vlastně se uzavřel i 7letý cyklus. Což kdo víte o 7letých cyklech, tak budete vědět, o čem mluvím. A já myslím, že se to prostě událo nejlíp, jak mohlo a ničeho vlastně nelituju, i když jsem udělala spoustu kroků vedle, i když jsem byla mockrát vyčerpaná, i když byli i utrápení lidi kolem mě a prostě jako nešlo nám to a byla to pro nás všechny velká výzva. Tak já jsem za to moc vděčná a vlastně nic z toho bych nevrátila, protože to byly všechny ty dílky té mozaiky, která se teď nakonec doskládala a je klid prostě. No tak strach z nové cesty ku podivu nemám, naopak se na to moc těším a i teďka vlastně ten konec si velmi užívám. A chci vlastně i ženy, že nám dopřát takovou jako velkou vlnu té vděčnosti a toho respektu za to všechno, co přinesli do té společnosti, co přinesli mně, co přinesli lidem, kteří byli do toho projektu zapojení, co přinesli ženám tam venku, těm 10 tisícům, možná 100 tisíc, stovkám tisícům žen tam venku. Takže to si teďka vlastně moc užívám a to teďka vlastně jako jde ven. A na to, co bude, se těším, protože za těch 34 let svého života už nějak k tomu vesmíru a něčemu jako vyššímu, než jsem já, jsem se naučila důvěřovat. A důvěřuji tomu, že když něco skončí, tak prostě mi tam zhora něco nového pošlou a já se na to překvapení těším. A už jsem párkrát na takovém začátku byla, vždycky to dobře dopadlo, takže čerpám tady z těch zkušeností. Ale je pravda, že strachy jsem měla. Strachy jsem měla. A o to, co bude, jak prostě jako se uživím, že se na mě zapomene a tak. Že nebudu vědět, co mám dělat, že prostě z toho prázdna mi nebude dobře a tak.
Ale teďka se vlastně na ten čas užít si to nevím, vlastně těším. Těším se na ty volné dny, na ty prázdné dny, o těch prázdninách, o těch prázdných dnech. No ale co si přeju, tak je vrátit se ke psaní a sdílení toho svého životního příběhu, těch svých zážitků a zkušeností, co tak jako pořád nabírám a mám jich pořád hodně. A já spisuju už od malička. Ale kvůli starostem o provoz a dění ve firmě jsem si na psaní vlastně skoro nedělala čas. A takže to je teďka jedna z věcí, ke které bych se chtěla vrátit a moc ráda bych napsala třeba další knihu. Já si myslím, že to nejdůležitější je pravdivost sama k sobě, ta upřímnost sama k sobě. Fakt si na rovinu prostě říct, jak to mám, jak to cítím, bez ohledu na to, kdo si co jako myslí, co si já o kom myslím, že si bude myslet, co by bylo škoda a tak podobně. Takže fakt ta upřímnost jako k sobě, jakože opravdu si říct, jako dělá mi tohle ještě radost, těší mě to, baví mě to. Já myslím, že když si takhle člověk jako skutečně upřímně odpoví, tak ty další kroky, pokud chce, tak se prostě ukážou. Pak si myslím, že je obrovsky podporující právě ta víra, že to prostě dobře dopadne, ať se rozhodnete jakkoliv. Protože když je to nejlepší pro vás, tak je to nejlepší i pro všechny a všechno ostatní kolem vás. A to se mi teďka s koncem ženy, že nám právě krásně ukazuje, protože nikdo z mých spolupracovníků, spolupracovníků, jako lidí, kteří se podíleli na projektu, tak není naštvaný. A to i někteří jako díky tomu rozhodnutí prostě přišli o práci. Ale tím, že jsem do toho šla s takovou upřímností, tak mám pocit, že i oni sami, i když to pro mnohé třeba nebylo, nebo ne třeba, ale pro mnohé to nebylo úplně snadné, tak v tom začali vidět novou příležitost pro sebe. A prostě přejou mi, abych byla šťastná a já jim přeju to samý. A prostě věřím, že to všechno dobře dopadne, no. A taky doporučuji dát si čas na tahleta jako velká rozhodnutí, ale takový přiměřený. Jakože neutíkat z boje hnedka při prvním nějakým nepohodlí nebo nepříjemnostech a zároveň nezůstávat dlouho v něčem, co už fakt jako dlouho nefunguje a na to myslím, že si jako umíte odpovědět. Že to tak nějak každý jako vnitřně cítí, když už je v něčem jako fakt dlouho, anebo jestli fakt před něčím utíká, tak nějak jako impulzivně, protože prostě nechce snášet jako to nepohodlí nebo ty nepříjemnosti. No a na závěr asi to, že jakmile se vám fakt z života začne vytrácet radost a lehkost, tak prostě jděte stejně jako já jinam.